Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Ivan Komanický, třetí místo v kategorii kulturistika do 70 kg. Ivan, jak se cítíš po soutěži? Cítím se velmi šťastný a jsem rád, že jsem se mohl umístit na medailovém stupni. A jsem velmi překvapený trošku. Proč jsi překvapený? Překvapený jsem z toho pohledu, že jsem nečekal při silné konkurenci, že se mi podarí presadit na medailové příčky. Cílem jsem mal i finále, které se splnilo a medailová je čerešnička na torte. Tato soutěž není tvojí první, je to tak? Tato soutěž je mojou druhou soutěžou. Prvá moja soutěž byla minuloročné majstrovstvá Slovenska juniorů v Staré Ljubovni. Tato je druhá. Jak hodnotíš ty přípravy, tu loňskou a letošní, v tom, jak byly náročné pro tebe? Byla tady ta snažší? Tato příprava byla těžší jako minuloročná, ale byla v podstatě i jiná, keďže jsem byl víc psychicky připravený, věděl jsem, co mě čeká. Minulý rok to byl prvýkrát, jsem se přestěhoval takým krstem ohňom a teď už jsem věděl, do čeho jdem a tak jsem se mohl na to lepší připravit, ale závěry byly totožné, stále to bylo na krv a prostě na doraz. Jak velkou oporou je ti tvůj trenér Láďa Kurčík? Ladislav Kurčík je mi strašnou oporou, hlavně v stránke tréninkovej samozřejmě, suplementačnej, ale hlavně je to dobrý psycholog, vie ma ukľudniť, motivovať, vie mi prehovoriť do duše, ak sa niečo nedarí, vie vypichnúť dobré zlé stránky, na čom popracovať, je to fakt odborník a veľmi si ho vážim ako človeka a trenera. Stává sa vám často, že ti musí promluviť do duše, máš takové stavy třeba v príprave? Ja som mával také stavy, že ma skôr, ako v prístupe som problém nemal, mňa skôr potreboval ukľudniť, že je to dobré, neboj sa, dopadne to dobré, ničoho sa neboj, všetko ide po plánu, ale ako samotným prístupom som problém nemal, lebo pre mňa to je tak akoby životný štýl, mňa to baví, ale niekedy, keď je človek dole, tak potrebuje proste pozdvihnúť a práve to je jeho silná stránka, že vie pomôcť práve aj v tomto. Já jsem zaregistroval, že ty s Láďou často trénuješ v Praze v Olympii Opatov. Jak je to možné? Ty jsi Slovák. Ano, jsem původem ze Slovenska, ale do Prahy jsem se vydal za studium na vysoké škole. Pracujem tam popri škole a tak jsem si vybral aj nějaké kvalitné fitness centrum, které by splňalo parametry, aby se mohl kvalitně připravit a následně aj kvalitného trenéra, který by ma mohl připravit na mistrovství Slovenska. Jak hodnotíš tu atmosféru u Tomáše Bureše v Olympia Opatov, protože tam cvičí ti opravdu nejlepší kulturisté u nás? Atmosféra v Olympii Fitness Opatov je výnimočná. Chodí tam samé velké jména jako Tomáš Bureš, vlastník, Milan Čádek tam chodí a reprezentačné zrady se tam robí. Ale je to tak, je to úplně také, není to ani komerčné fitko, ani hardcore fitko, ale je to prostě také úplně super fitko, mají tam dobré stroje a jsou tam dobrý lidi a atmosféra je super. Objevil jsi jako první tu posilovnu nebo Láďu Kurčíka? My jsme se dali dokopy tak, že já jsem přišel do posilovně na Olympii Opatov, jsem to vyzkoušel s nejprve s kamarádmi, že jako to je. Zapáčilo se mi tam, začal jsem tam trénovat a Ladislavom Kurčíkom jsem se stretol, jako trénuje lidi. Páčil se mi jeho štýl, něco jsem si o něm načítal a myslel jsem si, že bude to pravý člověk pro můj vývoj, keby jsem se chcel vydat. Či už po rozvoji svalové stránky alebo súťažných ambicí a myslím, že som zvolil správne. A sme sa stretli v posilovni. Láďa zažil dobu, kdy kulturistika a fitness hráli ve světě kulturistiky a fitness prim. Dnes tomu tak možná není, protože hodně populární jsou kategorie bikini fitness a men's fyzik. Láďa má velké úspěchy. Můžeš díky tomu, že Láďa je tak úspěšný, Láďovi věřit o to víc, protože Láďa vlastně ví, co dělá a zažil to v kulturistice strašně moc, víc jak mnoho lidí v Česku i na Slovensku? To byl jeden z rozhodujících faktorů, proč jsem právě začal spolupracovat s Ladislavem Kurčíkem a to, že má mnohoročné zkušenosti, má úspěchy na nespočetné úspěchy reprezentační úrovni, na amatérské úrovni, takže myslím si, že on s tím všetkým prešiel, má za sebou zkušenosti s trénováním už či už klientov alebo závodníkov a tým pádom si myslím, že mu môžem veriť a už sa poznáme druhým rokom, takže už pozná aj mňa, viem ako reagujem, vie čo ma povedať, aby ma ukľudnil, vie ako reaguje moje telo a myslím, že forma vyšla na jednotku s hviezdičkou a je to z veľkej časti aj Ladislava zasluha. Poslední téma dopingovka, tebe si komisař vytáhnul, môžeš popsat ten průběh celé kontroly? Tak průběh bol zvedol som z podia, prišiel za mnou pán dopingový komisár, že sa mám podrobiť dopingovej skúške, tak som odišiel do šatne, zobral som si
Ničil som sa na pivo, som nepil pred súťažou pochopiteľne veľmi. A zobral som si doklady, vošli sme do dopingovej miestnosti, potom som vypísal nejaké doplnky, čo som bral za posledný týždeň a tak. Potom som prešiel za dopingovými komisármi, nejaké formality ešte, odovzdal som moč, potom sme ich zabali a vzorka, a bez vzorka, potom sme len skontrolovali správnosť údajov, zabali sme to, zapečatili, rozlúčili sa a popriali svoje šťastia. Jaká to pre tebe bola skúsenosť? Bolo to nepříjemné nebo neřešíš? Ja môžem ísť na kontrolu s čistým svedomím, keďže som žiadne zakázané látky nebral v príprave, takže, ale skúsenosť to bola dobrá, aspoň viem, ako to chodí na vrcholovej úrovni, ako fakt vrcholovej úrovni, ale ako trasli sa mi trošku ruky už, keď som bol po závodoch, mňa chytali trošku krče, ale akože skúsenosť do života to bola určite dobrá, ale bez stresu. A som rád, že to mám za sebou. Ďakujem za rozhovor a gratulujem. Ďakujem aj vám a prajem pekný deň. Tak to sú to.